Už mě nebaví být gáčo. A tak se Gáďo rozhodl použít černou magii. Sedl si a začal čarovat. A najednou je trochu opálený. To jste? My jsme tví černí anděle. Mámo míry. Ono to tak vyšlo. Co to je? Toto je železo, to krademe a prodáváme. Fakt jo. Krásnějšího jsem v životě neviděl. Za kolik to prodáváme? 3,6 koruny za kilo. Bývalý Gáďo ještě nevěděl, jak na to. Tak se zeptal. Proč nejde? A toto potřebuješ flexu. A kurva. Dokonce se setkal s hudbou. Co to je za překrásnou hudbu? Toto je cigánská hudba. To obvykle posloucháme a otravujeme gáče. Fakt jo. Tak jdeme otravovat. Co to je? Toto je obchod. Tohle je pití. To krademe. Fakt jo. Takhle jsem se A naučil se dobře krást. Při své pouti narazil na bílýho. Takový jsem byl bílej. To jsou gáčové. Ty okrádám. Fakt jo. Okrať to. Pojď sem. To je! Okamžitě, sundej to. Na! Telefon. Na! Jdeme. Věda stavárna. Ale pak se stalo něco zvláštního. Tvoje hlava, co to děje? Co to děje? Co se to děje? Proč jsem zase bílej? Já nechci být gáčo. Ty píčo, to byl fakt cigánský sen. A tak to skončil příběh bílého poustevníka, který chtěl být černým. Dejte like, dejte odběr.